Chtěli jsme vytvořit společnost, která se zabývá tím, co nás baví, světem powerliftingu a silových sportů. Plánujeme vytvořit platformu, která v Česku nemá obdoby, dokáže rozvinout atlety a posune je za hranice jejich maxima. Máme v plánu navázat na naše úspěchy a ještě přečít. Chceme vytvořit tým, kolektiv lidí, kteří se budou vzájemně podporovat a kteří spolu budou trénovat jako jedna rodina. Náš úspěch je podložen dvěma eventy, na kterých se sešlo 51 soutěžících a přes 120 diváků. Každá naše následující akce je větší než ta předchozí a plánujeme růsty do budoucna. Pojďte do toho s námi.